A krásné ráno, tady je Petr a Jaru. A my dneska máme udržbový den pro koně. Dneska se nám to teda neuvěřitelně sešlo, protože dneska máme kováře. Bude kovat vlastně oba koně, všech 8 noh. Mangouška i Korvínka, to máme dopoledne. Pak odpoledne přijede paní doktorka Pačová, která nám bude koně očkovat na herpes. Naskočili jsme do tohohle režimu a furt to udržujeme. Mangoušek má potom Bonharen, koupila se mu Bonharen, tak bude mít druhou dávku Bonharenu. No, takže jdeme na to. Ještě máme chvíli čas, kovář ještě nepřijel, tak je tady chvilinku popaseme. Začíná doba dešťů, takže už zase začíná doba bílohnědých koní. Mangoušek je špinavý, ale včera to bylo horší, protože ještě do toho pršelo. A ještě vlastně nás čeká odčervení, to jsem zapomněla, a to nám paní doktorka přiveze pasty, takže dneska to bude velký výdaj. Když se nás ptáte, kolik stojí kůň, hodně máme dotazů od vás, kolik stojí kůň, jako kupní cena koně, tak si myslím, že ta kupní cena koně je jenom počátek, nebo vím, že to je počátek všech dalších nákladů, takže těžko se vám na to odpovídá a pokud opravdu chcete koupit koně, tak si myslím, že si to zjistíte. Výhru zase se psem. A jo, ta Lucka, jo, no. Jo, myslím si, že jo. Ona je teda šikovná. Že se vyhráli. No, první místo. Tak a kluci už máme nakovaný, už mají korekturu hotovou. Mangoušek tady inhaluje. Peťa jim ještě natře kopítka. Aby to měli pěkný, no oni už to mají natřený, tak jim to takhle, no krásně. Korvínku, to je péče, viď? No, máme to. Peťa mě do videa ještě ukázal, jak jim to natírá. Oni už to mají natřený krásně. Mangoušek má taky krásný kopítka. Tak a máme na 7 týdnů hotovo. Kdybyste se ptali, jak, za jak dlouho se koně kovají, tak jednou za 7 týdnů. Protože jim to roste, jako nám nehet. A je potřeba jim to zkrátit. A znova dát nový bodky, protože běháme hodně, tak aby měli nový podkovičky. Tak, takže teď už čekáme na paní doktorku. Kluci, dneska to máte takový pečující mangoušek. No, to je péče, že? No. Tak, kluci už v novém. Jsou teďka do ohrady, na paní doktorku ještě musíme počkat. Není to vždycky úplně všechno. Všechno je sladěný tip-top. Takže ještě dáme do ohrady a budou mi chvilku volno. Co udělalo úplně nádherný počasí. Jdete se napít, kluci? Přitom, jo, oni vlastně nebyli. Korvínek byl v boxe, ale nepil. Se můžou vyřívat na sluníčku. Korvínku na sluníčku se můžeš vyřívat. No, a Žižu. No to je krása. Krásně je, že? Nádhera. Jdete na seno? Jdete na seno? Mlám, jo. Mangouště jde pomazlit. No. Jasně. On tě jde olízat. S náma byly 4 hodiny a furt nemají dost. On tě jde olízat za to, že jsi mu koupil nový boty. Tak jo, kluci, my se jdeme něco sníst a já pro vás přijdu, až přijde paní doktorka, jo? Buďte tady.
No, to mě chce ještě napít. Dívej, jak je nádherně. No a vy, co následujete pravidelně, tak víte, že koně nejsou jenom o ježdění, když to někdy tak vypadá. Ale je toho spoustu práce kolem toho, takže já teďka, jak čekám na paní doktorku, tak jsem se pustila do sbírání výběhu. Přeci jenom je to tady takový zarostlý, členitý, takže se v tom bobky špatně hledají, takže já jsem si udělala čas, koně jsou tamhle nahoře. Mají teďka volno, než přijde paní doktorka. A já jsem se pustila do práce, takže další část po očkování je sbírání bobků. Tak a při čekání jsme šli ještě na pasení. To je dobrý hošť. Máme tady takový průza rostlej, plný různých bylinek a trávy. Čekanka, řebříček, lístečky, tak to je pro ně úplný ráj. Tak ještě si stetřujeme čekání na paní doktorku s pasením. Mňam, mňam. Tak už tady máme paní doktorku. Koně už jsou v boxech, naštěstí jsou strašně hodný. Takže vůbec se nemusíme bát, jenom prostě to dňubne a hotovo. Tady už máme pasty pro náčervení. Tady máme inhalační set, který už jsme nainhalovali. Půjdem na to. Tak a kluci jsou na očkovaní. Mango má Bonharen, druhou dávku, takže ještě ho čtyři čekají. Byli nejhodnější. A my jdeme zapsat do průkazu. Tak a nakonec dnes jsem vám ještě chtěla natočit naši kuchyni, jak my vaříme pro koníčky. Já když tady jeden den nejsem, taky chystám kyblíčky. No a mají svoje granulky, dva druhy. Pak dostávají ostropestřec, to už jsem vám říkala. Teďka nově dostávají kurkumu s pepřem. Korvínek má rybíz, to je vitamin C, nějaký vitamínky. Pak je tady pro mangouška MSM-ko s C-čkem. Oněný semínko namáčím, olej a namočený řepní řízky. Takže toť naše večeře. Já teď jsem zapomněla, dáváme tam ještě řezánku, takhle hrstku. Se nám docela osvědčila, taková krásná řezánka. Zamíchám a na to pak dám teprve řepní řízky. Takže ještě řezánku jsem zapomněla. Tak a budeme jim to dát koníčkům. Tak a kluci už čekají na večeři. Mají tady plný kyblíky, už je tma. Peťa s mangouškem nainhaloval. No a my jim teďka dáme večeři. Takže tím se s váma rozloučíme. Spokojenýma klukama. Abyste viděli, že to není jenom o ježdění, ale že je to o péči a o hodně péče a o hodně trpělivosti a lásky a času a peněz. Korvínek dostane svůj kyblíček a mangoušek dostane svůj kyblíček. Pojď. No, pojď. Ačkej. Tam máme do šlapu. Tak. A já mu to ještě takhle zamíchám. Ještě mangoušek musí chvilinku počkat. Tak, zamícháme mu to tam. Naňahňáme. Tak, dobře. A mangouš už baští. No, to dobře jsme to uvařili. Tak to je dobře. Ano, mangoušek má tady krmelec pěkně. Zkusili jsme další variantu. Tak uvidíme, jestli to bude dobrý. Pak teprve budeme řešit, ještě zkusíme třeba podestýlku ještě. Mangoušek je krásný, už má zimní srst. Ano, no, už mají kluci kožíšky zimní, ano, šikovný. Tak kluci, papa, dobrou noc. My jdeme jako obvykle za tmy na večeři. Kluci vypadají krásně, spokojeně. Jsme rádi, že mají otevřený boxy, že můžou takhle krásně koukat ven a mají pořád čistý vzduch. To je úplně parádní, tak a Korvínek taky baští u svého žlabu, no jste krásní kluci. Tak jo, tak mějte se a dobrou, takže mějte se krásně, Petr Jaru, ahoj.